Так вот, так начало ярмарки, все приезжают, выкладывают все, что продают, а потом отъезжают. И вот это вот мой. Так вот. Так, на помадку я видео делам. Так. Так усмійтеся на мне. О. А вони то. О, про Бога, я сам там була до 3 рано. До 3 рано, але то все протаглось. Прийшла сам дому, бо без цим не... Ну tak celou zimu všichni byli doma. Jako no, myslím... Ale někdo jezdil na trhy, víš, jako dobře. Aha. Já byla teda od Vánoc doma vlastně. No, jo, my jsme skončili o Vánocech, ten poslední trh. Já jsem říkala, bože, neonemocnit, a to víš, jako lehli jsme s manželem oba dva. Měli prosím tě minulý týden vždycky. Kašel, jímu, nevím, co to zase bylo. No, to my už zaplať pan Bůh ne, ale ležali jsme celé Vánoce. No. Takhle půjdu. Tak, i vás dám do kina. Proč nejdete do soutěže? Chutná hezkýho česky. Pro Boha, to je chvílka. Odvezl něco na vzorek a daje reklamu a takhle bylo by to hezky. Já jsem tam byla a oni řekli, já povídám, jo, toho pana znám, a oni, bo on nechce. To jsou ty chlapy. Mužkovi, dám vás do kina, budete v kině. Tak co? Hele. Tak dobrý den. Dobrý den. Tak první kafe moje, až bude. Tak vás dám do kina. Dobrý den. Jste? Já ho vítám. О, Боже, то jsem nechtěla. Pro Boha. Je to tak. Takové krásné věci, musím to nafotit a ukázat. Takové pěkné máte. Jo. А так 15 минут и вот такой вот снег. Все машины заснежило. Мы все собрались и уехали.